Dobře, Peťo, držte. Daj. Mama. Daj.
Dobře, Peťa! Peťa, jo! Jdeme tam! Pojď, pojď! Pojď už. Ono, ani pan Michale! Ty sám!
Koukej mi. Výborně, výborně. Pojď. Odsaj. Zavíku. Ale ne. Druhý! Lada zelí! Lada! Pondo! Tam nemůže! Lada! Lada! Stop! Vole, to nedal. Tak se rozběhne tomu to, ty vole. Fau, ty vole. Ale... Hej, Permon! Dada! Dada! Já! Ty vole, už jale. Zezadu. Odříči, vole. Dobře, Jirko, dobře, Jirko! Tady odsaď, tam odsaď je docela dobře. Krás, hledej. Lepší než tam odsaď. Hele, tam, není. Nemám zuby. Ano, jdu tam. Jo! Hej! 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 Hrajte! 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 Hrajte!
To je balón. Je! Matýsku, ty vole. Jste tam na jednoho hráče. Thank you.
Ty vole, kač! Dobře, na penáltu, tam dej, na penáltu! Jsi nahoru! Jo! Já se sám to naučte pískat konečně. Ocen! Ocen! Na to se tu skladej, kamaráde. Dáme rybku. Dobré. Já jsem v Čedelu. Víš, co dáme? Čigy! Hej!